Vážení diváci, vítám vás u svého nového videa, tentokrát ze hry Rayman DC, což je vlastně Rayman 2, akorát na konzoli Nintendo DC. Bohužel vám odkaz na stažení emulátoru nemůžu dát do popisku videa, protože jsem ho stahoval někde, ne z obchod Play, ale z nich aplikací. Počkat, natáčíme vůbec. Ta nová verze prostě mě. New game, tady to. OK, a tady jdeme na to. Takže koukněte tady na intro, ale já ho možná přeskočím, protože je na dlouho a řeknu vám to jednoduše. Jde o to, že Raymanův svět napadli zlí robopiráti a Rayman musí porazit a zachránit je, sebe a své kamarády. Takhle zjednodušeně, protože tohle když tak, nebo si, a nebo víte co si to, koukněte klidně, času je dost, natáčím, jo. No. Je to zvuk. Ten zvuk je jak vánice, ale OK. Myslím zimní. To přeskočím, aby jsme tu nebyli dlouho, protože asi stejně nikoho nezajímá. Já se omlouvám, že to mám takhle nahlas. Si jo, ono se zdá, že dělám, je to jako hodně nahlas, ale musím to dát trošku víc nahlas, aby to bylo slyšet tady v kameře. Protože ten emulátor je jako dost potichu, jo? Tak abyste si neříkali, že někde nahlas pouštím zvuky, jo. Upřímně jako nevím, jestli bych chtěl, aby takhle kolem mě něco lítalo a měl to zrovna předtím někdo v puse a víte, jak to myslím. No. No i když, takže vysvětlím, co se tu stalo. Rayman byl v celé a nešťastný byl z toho, že myslel, že je všeho konec. Pak ale přitáhli globoxe, hodili mu ho tam, no. A on mu dal stříbrnou světlušku, nebo kterou dostal dvě lily a oni jdou zachránit. No, teď. Tady uvidíte, jak to udělají. Thank you.
upřímně, jestli víte, on umí z těch vlasů si udělat vrtuly a jakoby si jakoby plachtit trochu, takže prostě tady neudělal, by mě zajímalo a... No, teď uvidíte sami, co se bude dít dál. Tady jdeme na to. Že musím jenom si... Ono vypadá, že se seká, ale ne, jo, ono je to trochu tou hrou, vy. Tady máme Murphyho, který Raymanovi radí prostě jak co dělat, ale to je jedno. A ta grafika vypadá, že je to nic moc, ale konec konců berte to takhle. Rayman 2 je 3D hra z roku 1999, takže jako na tu dobu bych řekl, že skvělý. Samozřejmě dneska, když 3D hra, tak už to není tak rozpixelovaný, jo, pokud to není na retro styl, ale já si myslím, že je to i tak pěkný. Tak když jste slyšeli jeho hlas, já používám si tenhle joystick. Já musím tady se vykoupeme malinko. V těch pirátských celách přeci jen nebyly úplně dobrý hygienické podmínky. Je zase ten Murphy. No, ano, vím. Jo, jasně. Totálům se ráno chápu. No jo, jo. Co dělá Elok vlastně? Já to tam ptala, že se můžem ve první osobě prohlídnout tu mapu, ale nemůžem se pohybovat a je. Takže já to musím nějak upsnout pro tu světlušku. Teď letíme dolů, hop. A čeká koma, no se můžeme taky někde v džungli čekat, ale ty komáři nějak jako neškodí, ani s něma nejde bojovat, takže v pohodě, si ho to prostě nebudem všímat a je to, bude to, aha. Je. Je ne, nesmí spadnout. To se tam docela blbě, jako, ale... Ono, je to je nezvyk, já... Ještě teď pokud něco zvoní, tak jsou to... Je to přejezd, je, hop. No, tady stejně musíme dolů, protože tam je... Dům a... Já ne, že bych to jako... Jako já to hrám předem, jo, ale už si moc nepamatuju a... Je... Koma... No, a teď musíme, vím, že skočit tam a... Uvidíte sami, to bude zase komedie. Trošku poběhneme. Třeba nevidím tady, ho. Děláme prostě salta. Ne, kotrmelce a teď je. Tak no, no, konečně. Já se tu... Já to tady uložím, jo, protože... Quick save. Ne, počkat, save. A tak už můžeme, protože je kolik tady dobrý, tady jinde, takže tady ten dvojku. To slotu dal, protože tím se střílí. Ne, Elkem přivoláváme Murphyho, takhle. Y nic, X je na prohlížení. Jo, to dáme na první pokus, to... Ne, nedáme. Ne,
Nevadí. Hop. Takže x, tak x a... Hop. Tak má. Ano, tak to bude na dlouho. Jdeme sem a... Takže uděláme to jindy, tohle bude z dnešního videa všecko, doufám, že se vám líbilo, dejte like, odběr a naschledanou u dalšího videa.